Vyjadřování neznámý ze vzorce vážení je takový každoroční peklo, že si prostě zaslouží remake mého prvního videa. Krásný den vážení, vítám vás u zápisku z fyziky. Ukážu vám, proč tak strašně moc nenávidím trojuhelníčky a proč i vy byste je měli nenávidět. Bude to taková hodně drsná odvykačka a nejspíš budete prožívat hodně silný abstinenční příznaky, ale jsem si jistý, že tenhle základkovský detox bude stát za to. Tak jdem na to. Všichni to znáte. Proč to vysvětlovat, když stačí ukázat naprosto ujetou pomůcku ve formě trojúhelníčku, nebo v lepším případě říct nesmyslný a zbytečný fráze typu jasný, přehodím to na druhou stranu, nebo když to tady násobím, tak to tady dělím. Každá tahle věta vám ničí mozek, protože vytváří zkratku bez pochopení problému. Ukažme si nesmyslnost trojúhelníčku na tomhle jednoduchým příkladu. Jo? Představme si, že máme jednoduchoučký vzoreček pro hustotu. Ro se rovná m lomenové. A teď máme za úkol, potřebujeme zjistit, jak se vypočítá ta hmotnost. Takže, jakože podle nějakého jako pseudo divného postupu bych to měl nakreslit do nějakého jako trojúhelníčku. Jo? To nedám prostě. Já to nedám. Dobře. Uf, dobře, dobře, dobře. Trojúhelníček. Tak, jo, zvládnul jsem to. Je to trojúhelníček. Tady je ro, tady je m, tady je v, asi, jo, z nějakého pseudo divného, paranormálního postupu, nevím, asi to tak nějak jako je. A teďka, jakože nějakou magií nám tady jako vypadnou z toho ty, ty vzorečky, a já, já nevím, jo? já to nechápu, jako, co se to, co, se to, tady prostě děje. Jo? Jenom si říkám, že když by to teda jako mělo fungovat na tenhle ten vzoreček, tak jestli to bude fungovat i tady na tenhle vzoreček. Jestli to bude na tenhle vzoreček fungovat ve chvíli, kdy budu chtít vyjádřit třeba V. Jo? To V tady mám v mocnině, mám ho tady pod po odmocněnou a mám ho ještě ve A jak to dáme do toho trojuhelníčku? To by mě fakt zajímalo. Jo? Jakože jaký trojuhelníček na... Na tohle to vymyslíme, no, Odpověď je jasná, jako žádnej, jo, je to nesmysl. Celý trojuhelníček je naprostá zbytečnost, která vám ničí mozek a představivost a jakýkoliv logický uvažování. Takže se to pojďme naučit hezky, pořádně a s pochopením toho základního principu. V podstatě jediná jednoduchá věc, na který to celý stojí, je uvědomění, že vzoreček je prostě rovnice. Je to rovnice a tak se k němu jako krovnici, prostě budeme chovat. Jo, budeme provádět jednoduché úpravy a nakonec z toho tu neznámou nějakým způsobem vydolujeme. Ta neznámá musí splňovat tři důležité věci. Musí být v čitateli, tedy nahoře, jo, řekněme. Musí být samostatně, jo, aby tam nebylo kolem ní nic jiného. A důležitá věc je úplně jedno, jestli bude nalevo a nebo napravo na levý nebo na pravý straně té rovnice. To je fakt úplně jedno. A to je všechno. <laughs> to je prostě všechno. Ukažme si to, jo? Ukažme si to tady na tomhle jednoduchým příkladě. Jo, ro rovná se m lomenové. A chtěl bych zjistit tu hmotnost, jo? Přistupme k tomu jako k rovnici a řekněme si, co z těch tří věcí tady mám splněný. No, m není samo, je teda v čitateli, to je dobrý, jo? Takže tohle si od je v čitateli. Není samostatně a jako je na levo nebo napravo, to je jedno, jo, vlastně. Takže já chci, aby tam bylo samostatně. No, tak co já udělám? Já, abych se zbavil toho V, tohohle toho V, tak já musím udělat něco, čím se ho zbavím, jo. V našem případě já celou tu rovnici vynásobím V, jo. Já ji vynásobím i na levo, i napravo. Proč jsem to udělal? No, protože můžu, jo. Já můžu ji vynásobit na levo i napravo stejným číslem. Jo, když mám rovnici, co já vím, když budu mít třeba, nebo rovnost, jo, 2 rovná se 1 plus 1. Jo, to je rovnost, jo, to je to samý. No a když já to tady napravo vynásobím dvěma, teda nalevo, a tady napravo to taky vynásobím dvěma, celý, jo, celou tu rovnici, celou tu stranu, no tak je to pořád rovnost, je to pořád to samý. To znamená, pokud já udělám tu stejnou věc nalevo i napravo, no tak ta rovnost je pořád v pořádku a můžu s tím pracovat dál. No tak co se mi tady stalo? Já jsem tady to V v čitateli a tady to V ve jmenovateli můžu jednoduše zkrátit, protože tady mezi tím je násobení. Proto jsem to násobil, abych to mohl zkrátit. A v tuhleto chvíli už to mám splněný. M je v čitateli, M je tady samostatně, protože V se zkrátili a je sice napravo to M, ale to je mi jedno, protože je jedno, jestli nalevo nebo napravo. Je jedno, jestli jedna rovná se jedna, nebo jedna rovná se jedna. Je jedno, jestli jedna rovná se x, anebo x rovná se jedna. Je to úplně, úplně, úplně jedno. To znamená, já můžu napsat výsledný vzoreček v krát ro rovná se m. A je to hotový. A teď někdo řekne, no jo, ale trojuhelníček, to bych měl jenom napsaný a hnedka bych to z toho viděl. A mám to rychlejc, efektivnějc, Hotovo, no? Ne, <laughs> ne prostě, protože děláme jenom nějakou jako mechanickou činnost, který vůbec nerozumíme. Tady v letom je to základní porozumění. Chápeme, že abychom to osamostatnili, tak to něčím jako vynásobíme. Provedeme tam nějakou matematickou operaci, která je logická a pochopitelná. Zkusme tady ten druhý příklad. V se rovná S lomeno T. A neříkejte, že trojuhelníčkem to je rychlejší. No, možná je. Jo, ale všechny další vzorečky nepůjdou, jo, nepůjdou vyřešit trojuhelníčkem. Takže pojďme to zkusit bez psychotického trojuhelníčku, jo. Tak, chci zjistit, kolik je T. No dobře, takže T je problém, že je ve jmenovateli, jo, hned ta první podmínka není splněná, jo, T není v čitateli. Takže já ho musím dostat do toho čitatele. To je První věc, kterou bych potřeboval udělat, dostat té do čítatele. Jak to udělám? No, prostě ho tam dám, jo? prostě ho tam dám, ale matematicky ho tam dám. Ne, že si někdo řekne, když to tady vidělím, tak to tady přehodím nahod na druhou stranu a vynásobím. To je pseudopravidlo, to je nějaká zkratka, to je nějaká berlička, která nedává smysl. Já v matematice nemůžu nic přehazovat, já nemůžu něco od někud vzít a někam to přehodit. Prostě nemůžu, jo? to nedává žádný smysl. Jediné, co můžu udělat, je vynásobit to. Jo? Pojďme to tady vynásobit t a tady to vynásobit t. -čkem. Celou levou stranu a celou pravou stranu násobím t. -čkem. Co se stalo? No tady se mi to téčko zkrátilo, zmizelo a na levé straně se mi objevilo super, už je v čitateli, můžu si to odfajfkovat a ještě není samostatně, jo, ještě není samostatně, takže aby bylo samostatně to téčko, tak já zase musím udělat úpravu na jedné i na druhé straně úplně stejnou. No tak co udělám? Chci se zbavit věčka. no tak já to vidělím tím Včkem. Tady to vidělím věčkem a tady to vidělím V. -čkem. Na obou dvou stranách, jo? Jako, jako misky vach. Jo? Když to tady udělám, tak aby to zůstalo v rovnováze, tak to musím i tady udělat. Jo? Aby to bylo pořád v rovnováze. Takže vydělil jsem to V, -čkem, co se tady stalo, to se zkrátilo a vidím tedy, že T rovná se, co mě tady zůstalo, S lomeno V. Jo? S v čitateli, T se zkrátili a vejmenovateli je to V. -čko. Tak, zkusme nějaký trošku komplikovanější příklady, který opravdu do žádného trojuhelníčku nenacpete. Tak, dobrý vzoreček pro dráhu rovnoměrně zrychleného pohybu s nějakou nulovou počáteční rychlostí máme zjistit T. Problém je, je to tady s druhou mocninou, mám tady nějakou jednu polovinu, nějaký Ačko, nějaký, nějaký T. -čko. Takže trojuhelníček škrtám, to už jsem škrtnul od začátku, je to nesmysl, nepoužívejte to, Prosím, prosím vás. Ne, jo, tak prostě pojďme vyjádřit to tečko, jo? To tečko je tady zatím jako v obležení nějakých dalších čísel. Takže já zkusím udělat tohle. Já to vynásobím dvěma. Proč? No, protože tam je ta jedna polovina, ne? Tak já prostě tady dám krát dva a tady dám krát dva. Nalevo i napravo. Takže krátím, dobrý, nalevo mě ta dvojka zůstává. Takže mám tady dvakrát S rovná se A krát T na druhou. Dobrý, T není samo, takže musím se zbavit Ačka. Jak to udělám? No Ačkem to vidělím, protože se mě to Ačko potom zkrátí. Jo, vidělím to Ačkem, tady se to zkrátí, ale na druhé straně to Ačko zůstane. Co s tím T na druhou? No velice jednoduše už stačí odmocnit, jo? takže tady mám 2S, lomeno a a tady je t na druhou. Takže co já udělám? Tohle odmocním a tohle odmocním. No a odmocnina z t na druhou je t, že jo? Protože odmocnina ze dvou na druhou jsou dvě. Že jo? Jo, dvě na druhou jsou čtyři, z toho odmocnina je dvě. Takže můžu říct, že t rovná se 2s lomeno a a z toho odmocnina. Velice častá chyba při vyjadřování neznámý ze vzorce je neuvědomění si toho třetího pravidla, který jsem tam před chviličkou ukazoval, že jako někdo chce prostě jako mermomocí spát tu neznámou doleva, jo, protože takhle to v rovnicích jako většinou máme, že, jo? že prostě tu neznámou to je x rovná se nalevo, jo. A teď najednou někdo by chtěl to téčko prostě jako nutně nadspat prostě tady doleva, ale je to zbytečný, jo, ne necpěte neznámou doleva, jo, je to úplně nejzbytečnější věc. Jo, je, je mi jedno, jestli to napíšu T rovná se tahle odmocnina, anebo jestli mám napsáno odmocnina rovná se to T. Rovná se platí takhle, jo, na obě dvě strany. Takže tady mám výsledek, tohle to je moje T. -čko. Tak, tohle to je vzoreček pro periodu závaží, který mě takhle kmitá na pružině, jo, nahoru dolů, tady mám hmotnost toho závažíčka, tady je tuhost pružiny, jak je ta pružina prostě jako pevná, řekněme, a já můžu určit tu periodu a teď já bych chtěl zjistit, jak je těžký to závažíčko. Jo, podle toho, jak rychle mi tam takhle kmitá, no tak podle toho můžu určit jeho hmotnost. Že jo? Tak jako zase, Podívám se. Mko dobrý je v čitateli. Nechám ho tady. Je v čitateli, nechávám ho napravo. Je mi to jedno. Ale není tady osamostatněný. Je tady nějaký káčko. Tak, já bych se chtěl zbavit toho káčka, jo, tak třeba teď bych si řekl, tak dobře, tak káčko je vejmenovateli, tak já to vynásobím káčkem. Takhle, obě dvě strany vynásobím káčkem. No to je na nic. To, je, to, to není dobrý postup, protože já nemůžu tohle teďka takhle zkrátit. Protože tady to káčko je pod tou odmocninou a do toho já nemůžu se jako spat. Takže to, to, není jako dobrá, to není dobrá taktika. Takže první, co bude, první, co musíme udělat, je osvobodit to z spod té odmocniny. Takže co uděláme? No umocníme to. Já to napíšu takhle. A hned řeknu, že tohle je špatně. <laughs> tady ten zápis není, není, správně, i když ta myšlenka je dobrá. Jo? Je tam nějaké jako umocnění něčeho. No jo, ale já vždycky, když dělám nějakou operaci, tak ji musím udělat s oběma dvěma stranama rovnice. To znamená, já to musím udělat takhle, aby bylo naprosto jasný, že jsem umocnil i levou stranu, i tu pravou stranu. Jo? A teďka tady jasně vidíme, že tady mám T na druhou a tady ale mocním všechno. Takže 4 P na druhou a tady ta odmocnina se mi umocnila, zmizela, bude tady M lomeno K. Tak a teďka už dobrý, teďka už bych vlastně mohl jako rovnou to tady vynásobit tím káčkem, ne? Protože na levou i napravo, Aby se nic nestalo, váhy jsou vyrovnaný. Na levo jsem přidal, napravo jsem přidal. Tak tady se mi to zkrátí, dobrý. Chci to M, tak já to tady radši přepíšu, jo? Takže tady bude KT na druhou je 4 pí na druhou krát M. No a teď už jasně vidíme, že když obě dvě strany rovnice. Vydělím čtyřma pí na druhou. Obě dvě strany rovnice. Jo, nic se s tím nestalo. Tak jediný, co mě tam zůstane, je to mko a to je ten můj výsledný vzoreček. M rovná se tady ta hrůza. Jo? A mám vyjádřeno. Jo? A je jedno, že tam je odmocnina. Je jedno, že tam je dělení. Je jedno, že tam je mocnina. Žádný trojuhelníček nepoužívám. Prostě to upravuju jako obyčejnou rovnici. No dobře, ale tohle je hrůza, jo, jakože tohle je fakt jako hrůza, protože tady mám všechny ty neznámý vejmenovateli a co já budu chtít získat? Třeba R1, jo, třeba R1 budu chtít vyjádřit z téhletý z rovnice. Tak, jako s čím jsem se třeba setkal, je, že to někdo jako řekne, no tak to je to samý jako tohle. To je to samý, ne, to je jenom takhle přehodím, jo. A říkám, ne, není, jo, protože... Prostě jedna polovina plus jedna čtvrtina není to samý jako dva plus čtyři. Já, to, já to, to nemůžu takhle přehodit, protože to nedává smysl. Jo? jako ne, Nemůžeme si to jen tak takhle přehodit. Jo, takže my, se musíme, my k tomu musíme přistoupit jako k normální rovnici s nějakou neznámou vejmenovateli. Takže co já musím udělat? Obě dvě strany, abych se zbavil těch zlomků, abych dostal tu neznámou do čitatele. Tam ji chci mít ji nahoře v čitateli. Takže já levou stranu vynásobím R, R1, R2 a i celou pravou stranu vynásobím R, R1, R2. I levou, i pravou. Tím se zbavím těch zlomků. Jo? Takže tady nalevo vidím, že R se mi zkrátí a zůstává tady jenom R1, R2. A tady napravo, tam už to musím roznásobit. Jo? Teď jakože, nevím, jak moc pečlivě, ale tak jako radši, jo, jo, radši prostě, když to budu roznásobovat, tak já mám tohle krát tohle, jo, roznásobuju to. Takže to násobím tady tím, to znamená, zkrátí se mi to R1. Takže tady. Ten první člen bude r krát r2, protože ještě jednou, když jsem to roznásobil tímhle a tímhle, tak to r1 se mi tady krátí. A stejně tak tímhle členem roznásobím tohleto, a tentokrát se mi tady zkrátí r2 a zůstane tam r krát r1. Tak, dobrý, teďka bych moc chtěl to R1 a vidíme, že tady je drobný problém a to je ten, že to R tam máme na dvou místech. To jsme tam předtím vůbec neměli, že jo? Předtím tam vždycky to bylo jako na jednom místě. Takže naším úkolem je dostat to na jednu stranu. Jo, na jedné straně to musí být a samostatný. Je jedno, jestli na levý nebo na pravý. Jo, ale samostatně a na jedné straně. Takže já vezmu celý tenhle ten člen r 1 a já ho odečtu. Jo, takže já dám minus R... R1 a tady nám taky minus R, R1 od obou dvou stran. Takže co mi tady zůstane? R1, R2 minus R, R1 rovná se R, R2. A tohle se mi takhle odečetlo, že jo? Tak, dobrý. R1 mám tady, R1 mám tady, co s tím udělám? Matematicky tomu říkáme, vytkneme, jo, vytkneme R1, vytáhneme to před závorku, R2 minus R, je R krát R2. No a teďka už jenom zase potřebuju tady osamostatnit to R1, no tak dobře, tak já to prostě vydělím tím R2 minus R a i tady napravo to vydělím R2 minus R. Tohle se mi celý zkrátí a je to výsledný vzoreček, Naprosto jakože logicky, doufám, že srozumitelně, doufám, že pochopitelně, když tak si to ještě jednou třeba třeba pusté a zkuste si to třeba sami jako, jako, projít, jestli to dává smysl nebo nedává smysl a snad to bude dobrý. No a co říct závěrem? Prostě <laughs> přestaňte používat trojuhelníčky. Mějte se krásně.